To bylo dobrý, to bylo hodně dobrý, ještě dva. Jeden a druhej. No, a pak, že to nepojde jednoduše. Ale triple ptáci. Tak, to se sesuneme, ten nemá prostě žádnou šanci. No. Ale měl šanci, ale na moje triple ptáky nemá ani nikdo žádnou šanci. Tak, ještě tohle. To uděláme letecký nálet. Pustíme. A nic se nestalo, zkusíme to znova. No tak takhle. Takhle, to se sesune. To jsem ani nechtěl teda. Ale každý bod se cení, takže takhle, takhle. Počkejte, ještě nechoďte pryč. Tak. Dobrý, to bylo docela dobrý. Letecký nálet, trošku rychlejší. A my ještě doufám. Aha, mám už jen jedno, to je blbý. Musíme to takhle. Tak, to je ono. A pozor, vzum ptáci. Ptáci, který dokážu ve vzduchu zrychovat. Hned tam to ukážu. Pozor a vzum. To natáhneme. A vzum. Dobrý, a není to dobrý. Další, táhnout a vzum. Jau, to muselo fakt bolet. Restartovat si mi co není tak vzum. To bylo hodně blbý. Tak zala. A vzum. A znova. A vzum. Další pryč. Ještě tam ty dvě malinkatý prasátka. Vzum. To nechcípne ta druhý. Další pokus, trošku vejš. Vzum. A je to. A ještě jeden vzum pták nám zbyl. Tak tohle to byl asi poslední level této části. Jenom tři? Jenom tři? Vzum. Jo, dobrý, to je mohlo jít se třema. Vzum. Tak. A tenhle ten level asi uvidíte příště. Takže ještě jednou si ho pořádně prohlídněte. A uvidíme se zase někdy. Zatím čau.